Dobrý večer, sledujete záznam utkání Finsko-Slovensko ve skupině A v Helsinkách na mistrovství světa v ledním hokeji. Finové hrají v bílých dresech, Slováci v modrých. Zápas, který ještě může zdramatizovat postupové počty do finálové šestky. Je to vlastně poslední naděje Slováků na to vybojovat si jedno z míst mezi elitou na tomto mistrovství světa. Překvapivě nasadil trenér Josef Golonka do branky na tento důležitý zápas Pavola Rybára ze Skalice. Po kritice Draganova výkonu proti České republice v utkání, ve kterém Dragan pustil třetí Vujcku trochu laciný gól. Saku Koivu je dnes velkou posilou Finů, stejně jako poslední posila z NHL obránce Teppo Numinen. Koivu poprvé na ledě dnes ovšem na levém křídle s Antti Altem, který byl doplněn na soupisku. Finové nebudou mít dnes v sestavě Ville Peltonena. Jinak Slováci nastupují ve stejné sestavě, v jaké bojovali proti nám. Pouze jsou nějaké drobné změny v obraně, ke kterým se dostaneme. Hartwall Arena v Helsinkách zaplněná do posledního místečka, je vyprodáno. Koivu dnes povede útok s Varisem a Altem. Švédský trenér finského celku Kurt Lindström trochu proházel křídla mezi sebou. Při té drobné indispozici Ville Peltonena, který dnes nemohl nastoupit. Pojanen, Antti Termänen. Na levé straně této řady Kai Nurminen. Slováci mají teď na hřišti útok Pardavý János Stantien. První šance Nurminena. Stantien pokus vysunout Pardavého. Postavení mimo hru na střední čáře. Jany Ojanen a Josef Štimpel na buly. Ojanen vyhrál Stremberg a první skvělý zákrok Pavola Rybára po těch zahřívacích při zatím stále nesmělém finském náporu. Finové jsou nervózní. Uvědomují si, co by se mohlo stát, kdyby dnes neuspěli, a to vědomí je očividně tíží. Slováci se navíc vůbec nekomplikují situaci a podle toho, co říkal Josef Golonka na tiskové konferenci po utkání s námi, jsou už smířeni se svým osudem. Teď navíc Josef Štimpel prověřil Jarmo Milise. Tady je nejproduktivnější hráč Boston Bruins v této sezóně. Josef Štimpel. Milis i v dnešním utkání dostal přednost před oběma náhradníky, Sulanderem a Hurmem. Přestože v sezóně dával Kurt Lindström spoustu času jeho nástupcům na to, aby si osahali mezinárodní led. Mika Stremberg vystrčil hůl příliš bojovně proti Štimpelovi a dostává za to 2 minuty. Po chvilce váhání kanadský rozhodčí Marek Žuanec poslal výborně přihrávajícího finského zadáka na trestnou lavici a je tu slovenská přesilovka. Rozehraje ji Štimpelova formace v obraně. Medzík se Sekerášem ve starém složení. Sekerášová rána. Tiger. Znovu Tiger ve spolupráci s Kolníkem.
Jeden z Finů přišel o hůl, ale už si ji sebral. Teppo Numinen. Jutila trefil Numinena. Ale ten v zápětí vyhazuje. Štimpel. Sekeráš, Tiger. Medvík, Sekeráš. Kolník. Šance, Štimpel. Začíná druhá minuta přesilovky mužstva v modrém. Štimpela, který byl trochu překvapen svou šancí, vystřídal Pardavý, ale děje také Roman Stantien a už míří na střídačku i Zdeno Cíger a přichází Branislav Jánoš. Pardavý, Stantien, Pardavý, Jánoš. Obraně čeká dropa na střelu, dostává kotouč. Jánoš. Kojivu osvobodil finskou čtyřku. Branislav Jánoš. Zastavil ho Helminen. Pardavý. Nech zpracoval ten skákavý puk, vrátil se Stremberg do hry. První přesilovka utkání nepřinesla změnu bezbrankového skóre. Teppo Numinen, který přicestoval z Phoenixu a jako poslední doplnil finskou sestavu na mistrovství světa. Numelin. Dropa. Nebude to zakázané uvolnění, kotouč prošel brankovištěm Jarmo Milise. Začíná desátá minuta. Lume. Nieminen. Varvio. Ale se Finové drží ve slovenském obraném pásmu. A zatím jim chybí přesnější finální přihrávka. Plavucha. Vicek. Bucher. Ale Koivu. Vicek. Plavucha. Znovu taku Koivu, který už je dlouho na ledě. Kde je kotouč? Mimo hru. Do 12. minuty stále stav 0-0. Jantunen. Lind. Helminen. Ale v uvozovkách namazal Tigerovi. Stále Zdeno Cíger, Kolník, Helminen uklidňuje finské mužstvo. Finové mají pasáže, kdy jejich hra budí rozpaky zaplněného lediště. Znovu nepřesná rozehrávka.
očividná nervozita domácích a velký vliv na jejich výkon. Bude se vylučovat. Velmi přísné rozhodnutí Žáneta, který posílá na trestnou lavici za tento zákrok. No, to spíš mělo být obráceně. Možná teď, že tam trošičku Pardavý přitvrdil, ale buď jak buď v polovině 13. minuty přesilová hra Finů. Marek Žuanet nevyloučil oba kohouty z toho souboje, Parvia a Pardavého. Mika Nieminen postaven na křídlo přesilovkové pětice. Tu povede Jane Ojanen, takže Finové budou mít na ledě dva centry. Spolu s nimi Kai Nurminen v obraně dvojice Jutila Stremberg. Stremberg! Sváci brání s Jánošem Stantienem v obraně Sekeráš s Medříkem. Takže Medřík vypomáhá i v obraně. Nurminen, Nieminen, Jutila, Stremberg. Dropa vyhazuje. Přerušená hra. Toto už zasáhl některého z hráčů na finské střídačce, před kterou se také bude vhazovat. Minutu a 7 sekund. Ještě ukazuje časomíra Pardavému. Virta. Kypruso. Dále Marko Kyprusov. Varys. Kyprusov. Varys. Znovu Kyprusov. Varys. Virta. Koivu. Jantunen, Kyprusov. Chyběla tomu střela, pokusil se o ní Marko Kyprusov, ale tím také Finové přišli o možnost využít tuto početní převahu. Na každé straně tedy registrujeme jednu nepovedenou přesilovku. Jan Pardavý se vrátil do hry, Slováci jsou v plném počtu, ale musí se bránit. Stantien zasažen dost nevybíravým zákrokem Varise. A co teď? 1-0 pro Finy, Juhalin. První chyba slovenské obrany, tři hráči se stáhli na přihrávajícího obránce Numinena a Juha Linz zůstal úplně volný. Numinen, který si vyhradil pro sebe číslo 27 a sebral tak oblíbený dres právě Lindovi, mu teď vrátil přihrávkou tuto drobnou újmu a po akci těchto dvou hráčů vedou Finové na konci 15. minuty první třetiny 1-0.
znovu agilní Juhalin. Helminen. Dvojice Helminen Lind tedy zaměstnala Rybára v té slovenské přesilovce daleko víc než Slováci na druhé straně Milice. Jánoš v závěru přesilové hry. Tropa. Znovu Tropa. To byla tyčka. Tyčka zachránila Milice od pohromy. Tak podívejme se, Milic mnoho neviděl a Kotouč se, ne, nebyla to nakonec tyč. Vypadalo to z našeho pohledu jako veliké štěstí Milice. To platí, protože ten Kotouč se tam několikrát odrážel, ale zadní kamera doložila, že to nebyla tyč, že se ten puk odrazil od těla, nebo od těl hráčů, kteří stáli u brankoviště finské branky. Medřík, Kolník, Štimpl, znovu Stano Medřík. Ten už se definitivně přesunul na místo Roberta Pukaloviče do obrany a Slováci střídají už jenom 6 obránců. Tiger, obrovská šance, Medřík, ještě! Kolník měl obrovskou šanci, ale Milis pár centimetrů před čarou zachránil. To byla přihrávka z té klasické československé školy a podívejte se, jakou smůlu teď měl slovenský střelec. Kotouč se mu trošku zamotal, odrazil se od brusle moc daleko od hokejky. To byla vynikající střela Stano Medříka. Trenéři mu popravdě řečeno nemohli přijít na chuť na začátku mistrovství světa. Nevěřili mu natolik, aby se vešel mezi 6 vyvolených obránců. Dokonce nebyl zpočátku ani na soupisce, ale v dnešním utkání Medřík zatím působí na všech postech, které vystřídal velmi dobře. Potvrdil to i teď svou šancí. První třetina končí, Finové ji vyhráli 1-0 brankou Juhy Linda v 15. minutě, ale zatím si nejsou jisti svou věcí. Po minutě a 50 vteřinách hry ve druhé třetině platí stav v první části. Podstatného se nestalo. Pro Kotouč jde Lika Strömberg. Ale přišel o něj a je tu Pucherův, Plavuchův obrovský atak. Jarmo Milis zatím vychytal všechny slovenské pokusy, ale teď Finové udělali obrovskou chybu. Tady je Vlastimil Plavucha, 28-letý útočník HC Košice, který byl blízko blizoučko vyrovnání. Mika Strömberg a po něm Jane Ojanen udělali obrovskou chybu. Vlastimil Plavucha se dostal sám před Milice, ale přece jen z té backendové strany nemohl tolik zamířit. Nejproduktivnější finský hráč, obránce Mika Strömberg, dělal velkou chybu. Valinc nesměl hrát. Dropa. Po něm Bicek. Zakázané uvolnění. Marko Kyprusov.
po něm Koivu. Laris. Jantunen. Finové teď uzamkli svého soupeře. Kyprusov to stihne. Ale najednou Cíger na druhé straně. Zdeno Cíger. Zlomil při tom pokusu hokejku. Navíc netrefil. A tak znovu Varis. Koivu, Varis. Takže se vrátil Kolní. Janoš. Postavení mimo hru na střední čáře. Začala 6. minuta druhé třetiny. Finové vedou 1-0, ale mají stále problémy. Ještě jednou obrovská Cigerova šance. A střela Kai Nurminena. Ale Finové, jejich příznivci v Hartwall aréně stále v nejistotě, protože už dvakrát věřenci Josefa Golonky zahrozili ve druhé třetině. Výborné šance Plavuchy a dobrý průnik Cígera znovu trochu znejistili finskou sestavu. Teď na ledě košický útok, ale ten má starosti, navíc bude potrestán 2 minutami. Za krosček půjde na trestnou lavici. Vladimír Vlk, ne, jiný hráč. Jeho kolega v obraně Ivan Dropa. To byl ten zákrok, který potrestal Kanaďan Mark Joannet. A tady už obránce, který se dobře 5 let snaží proniknout do NHL. Stále mu to farmy nejde a už se těžko zbaví nálepky hráče, který se v NHL trvale neprosadil. To se potom ze záložního týmu vždycky těžko proniká. Dropa proto velice rád reprezentuje na světovém fóru Slovensko, nejen protože je to pro něj výborná příležitost předvést se na mezinárodní scéně, ukázat svůj kalibr proti nejlepším světovým hráčům. Finská přesilovka, Koivu a vynikající obranný zákrok Josefa Štimpla. Jantunen, tady je úplně volný Varis, ale další výborný defenzivní zásah Stanislava Medzíka. Dvakrát teď Slováci hráli výborně defenzivně, Koivu. Virta, trojúhelník Virta, Koivu a Lume teď rozehrává u modré čáry Koivu. Pokračuje se ve hře Varis. Jantunenovi sebral kotouč Štimpl. Ještě 3/4 minuty budou hrát Finové přesilovku a teď jsou blízko brance Lume. Trefil se Kráše, ještě dorážka Varise a Rybár raději ulovil kotouč do lapačky a zabránil dalšímu běsnění Suomi před vlastní brankou. Nejproduktivnější hráč finské ligy Petri Varis z Jokeritu připravil pozici pro Jantunena. Teď předvedli Slováci několik vynikajících defenzivních zásahů, kdy na poslední chvíli ještě dokázali překazit dobré šance svému soupeři.
přestože Vapu, tedy finský svátek jara, už je pryč. Vynikající nálada v hledišti. Bomba Numelina. Pavol Rybár si musel najít kotouč ve spleti bruslí. Ta přesilovka je nabitá událostmi a Slovensku utíká čas pomaleji než jindy. 26 vteřin zbývá do návratu Ivana Dropy. Nurminen, Petteri Numelin. Nurminen přenechal místo na pravé straně Ojanenovi. Numelin, Ojanen. Vlastní gól, ale dost možná i gól bruslí, uvidíme. Hlavní rozhodčí si není jist a zdá se, že budeme poprvé svědky kontroly videozáznamu. Frankový rozhodčí nerozsvítil, tedy přesněji řečeno rozsvítil, ale hlavní si ještě není jist, takže s touhle brankou zatím nepočítejme. Úloze videorozhodčího se tu střídají Kanaďan Nedin a Švéd Doug Olsson. Ojanen střílí a od jedné z bruslí se puk odrazil do sítě. Pokud by to byla brusle Jirguše Bačik, branka by platila, možná tenhle záběr prozradí. Ano, byla to brusle Jirguše Bačik, ten gól byl v pořádku. Tak nakonec mobilním telefonem se dovolává Mark Joannet, kanadský hlavní rozhodčí, do videocentra, kde všechno sledují přibližně tak jako my. Jednak dohlížitel utkání a videorozhodčí Joannet branku uznává, využitá přesilovka dostává Finy do dvoubrankového vedení. V polovině 8. minuty druhé třetiny autorem branky Kai Nurminen. Slováci musí mít pocit, že smůla na tomto šampionátu je skutečně nekonečná. Měli dvě velmi dobré šance v úvodu druhé třetiny a nakonec vlastní gól rozhodl o tom, že prohrávají 0-2. A Finové jsou v náporu. To byl Jarko Varvio, který ohrozil Pavla Rybára. Výborný a zkušený střelec, který v této sezóně hrál za Luko Rauma, se dostával z úhlu backendové střele, ale Pavel Rybár zatím chytá velmi dobře. Ten druhý gól, ten naprosto nepadá na jeho grup. 10. minuta druhé třetiny. Slovensko prohrává s Finskem 0-2. A utkání sleduje více než 13 000 diváků. Strömberg, Jutila. Tam bude Hosta, po něm Konček, měl na druhé straně Jirguše Baču, zkusil to sám. Postavení mimo hru na střední čáře, Slováci znovu v rychlém protiútoku nedokázali využít slibnou šanci a ta nula na jejich kontě hodně hovoří o jejich střelecké nemohoucnosti. Konček měl úplně volného Baču na druhé straně, mohl mu přihrát. Končí 13. minuta druhé třetiny. Slováci přežili přesilovou hru Finů, ale stále čekají na první trefu.
Jarmo Milis je pro ně nepřekonatelnou překážkou. Helminen. Helminen dobře rozehrává. Jeho útoky jsou promyšlené a velmi nebezpečné. Bicek, ale už zase Lind. Babka. Přihrávka na Štimpla byla hodně těžká. Jutila. Kolník. Sigerovi na brusle. Varvio. Jeminen. To byl Trmenen. Alto. Který neproměnil. Tiger. Jeminen a Varvio, výborně sekeráš. Toho zavánělo hákováním, ale pokračuje se. Úplně volný Varvio nedal. To byla obrovská šance. 15. minutě mohli Finové pojistit své dvoubrankové vedení. Zápětí postavení mimo hru. Jarko Varvio mohl zvýšit na 3-0. Už jednou se podíváme na skvělou Nieminenovu přihrávku a střelu Antti Alta, 22-letého hráče TPS Turku, a Varviova šance. 5 minut zbývá do konce druhé třetiny. Finsko vede nad Slovenskem 2-0. A když to není vedení nějak výrazné, přece jen vnáší do finských řad klid. Janoš! Pardavý nedokázal vrátit kotouč tam, kam potřeboval. Netrefil dobře. A tohle byl faul od Koivu. Koivu hrál jasně loktem, ale Marc Janet je na domácí benevolentnější. Josef Golonka neustále velmi výrazně reaguje, tady je Jánošova střela a po ní Pardavý byl mezi kruhy zcela sám. Ale to už se moc nekozčepile. Přeci jen to celé končí vyloučením finského hráče, na trestné lavici sedí Marko Jantunen. Nervozita Finů se promítá občas do příliš ostrých zákroků. Finové poté, co Vladimír Vujtek dostal včera trest do konce utkání, zůstali jako hlavní kandidát na trofej Fair Play na tomto turnaji. Na trofej, kterou jsme získali na loňském mistrovství světa my. Ale dnes tedy rozhodně nehrají jako čestné mužstvo. Tam byl ošklivý faul Saku Koiva za brankou Milise nepotrestán a teprve zřejmá odveta za některý jiný souboj byla potrestána kanadským rozhodčím. Slovenská přesilovka, ale dropa ji nezačala šťastně na modré čáře. Josef Golonka se nebojí riskovat, teď poslal na tuto důležitou situaci do obrany Vladimíra Vlka. Obrovská šance, Santien! Trefil Milise. Vlk. Pardavý. Jánoš se ukrýval za finskými obránci. Vlk. Jánoš.
Znovu Vladimír Vlk, Jánoš, stále Jánoš, mířil na lapačku. Stremberg. Minuta přesilovky je pryč. Slováci nadějně rozehráli standardní situaci. Na druhou minutu přichází první útok vedený Štimpelem, ale ten má problémy s rozehrávkou. Tiger. To byla Bačova střela. Depo Numinen připravený vyhodit. Jirguš Bača. Štimpel. Bača. A je to 2-1. Lubomír Kolník využil přesilovku 7 vteřin před návratem vyloučeného Jantunena. Polovina 18. minuty druhé třetiny. Po střele Jirguše Bači Finové udělali podobnou chybu jako Slováci v první třetině při gólu Linda. Tři se natáhli k pravému hrazení. Bača jel sám, měl na výběr, mohl přihrát dvěma spoluhráčům, ale Milis, který kotouč pouze vyrazil a nestačilo ho zamést do rohu, byl překonán Lubomírem Kolníkem. Tak to je věc, která komplikuje značně domácím situaci, protože za jistých okolností může ještě Slovákům stačit na postup do finálové skupiny remíza. To samozřejmě předčasné, všechny úvahy, ale je velmi zajímavé. Babka! To byla těžká střela na vyrážečku, kterou Milis likvidoval. Teď za Finové mají problémy s nervovou soustavou. Dopředu jde Bicek. Jeho výkony na šampionátu jsou obdivuhodné. Medzíková střela. Bača prodloužil na plavuku. A tam startuje Varvio. Jantunen. Jutila. Dumelin. Hoca. Je tu poslední minuta druhé třetiny. Saku Koivu. Maris. Možná, že Maris v šanci. Nakonec všechno řeší dropa. Možná, že na Koiva právě teď dolehli trochu aklimatizační problémy, protože zdaleka není tak vidět, jako v utkání s Německem, kdy vletěl na led a hned zářil. Teď dostal krásnou přihrávku na červenou Koivu. Varis. Slováci se příliš vysunuli dopředu. Ale tuhle situaci zvládli a tak po dvou třetinách mají stále naději na velmi slušný výsledek. Domácím favoritem prohrávají 1-2. Josef Golonka může být zatím s výkonem spokojen. Po utkání s českým týmem žehral na slabší střelbu a trošku se mrzel na své útočníky za šance, které nedokázali proměnit. Jarmo Milis pokryl několik velmi dobrých možností za stavu 1-0 i za stavu 2-0, ale nakonec
Slováci vykřesali naději do závěrečné třetiny. Medřík. Počíná si velice zodpovědně, ale teď tou přihrávkou nepomohl Alto a trefil Rybára. Zakázané uvolnění Finů. 33 vteřin odehráno ze třetí třetiny. Hazuje se v obraném pásmu Finů. Pardavý v postavení mimo hru. Kyprusov. Santien. Kyprusov jenom k Pardavému. A je tu šance pro Višovského. Lubomír Višňovský měl na hokejce vyrovnání. Nebude se pískat. Varys. Višňovský a velmi rychlý posun až na Jána Pardavého, ten byl ale na tu akci osamocen. Ojanen, Jutila. Pardavý. Slováci už zjistili, že se s Finy dnes dá docela dobře hrát. Petr Pucher, trochu se mu zastavil kotouč. To je jedna z mála nevýhod nedotažených věcí Hartwall Areny. Voda zůstává hodně dlouho po přežehlení rolbou o přestávce na ledě, na ledové ploše a brzdí kotouč. Kai Nurminen, také teď se kotouč zastavil v kaluži. Rybár, ještě jedna šance, Nurminen přestřelil. Znovu Kai Nurminen. Oba celky jako by chtěli rozhodnout hned na začátku třetí třetiny. Pokračuje se ve hře. Vladimír Vlk. Virta Lind. Jokinen, Helminen, ale ještě před ním Medřík. Sekeráš poradil si s dvojicí Finů, Lindem i Jokinenem. Nebezpečná hra vysokou, holí Slováci teď budou hrát oslabení. Kanaďan Juanet posílá na trestnou lavici Romana Končeka. Na slovenskou branku čeká nepříjemná hrst chvílí, protože Finové budou chtít zvýšit vedení, které je zatím velmi malé a velmi nejisté. Stremberg, Jutila. Sedm vteřin uběhlo z předfinové hry. Na 20-letý Roman Konček, veliká opora extraligového Třince. Předtím 8 sezón hrál Třinci.
Stremberg, Jutila, Stremberg. Ojanen, Nieminen. A Ledropa nevyhodí. Nurminen. Jutila. Znovu Kai Nurminen, který posílil tuto formaci. Prostřetil odku Jutila. Trefil Cígorovu v Rusli a Slováci mohou vyměnit čtveřici statečných. Začala pátá minuta. Dále vede Finsko 2-1. Stremberg, Nieminen. Kai Nurminen dává na 3-1. Po pohotové střele, která překvapila celou slovenskou obranu v čele s Pavlem Rybárem. 45. minutě. Kai Nurminen možná dává pojistku velmi důležitému výsledku pro Finy. Mika Nieminen našel Nurminena, který byl nedostatečně kryt sekerášem. Takovým krátkým příklepem trefil pravý dolní růžek Rybárovy branky. 3-1 vede Finsko v páté minutě třetí třetiny. V polovině sedmé minuty už Finové kombinují mnohem lehčeji. Třetí branka je pochopitelně uklidnila. Ucher. Nebude to zakázané uvolnění. Finové mohli podle soudu čárových hrát. Jantunen. Kyprusov. Jantunen. Kyprusov. Višňovský. A je to 3-2! Je to 3-2! Slováci ještě žijí a jejich gól dává Jiří Bicek. Stejně překvapivě jako při přesilovce Kai Nurminen, teď mladík slovenské sestavy, 18-letý Jiří Bicek, ještě možná s pomocí Petra Puchera, který tam přijížděl před milise, snižuje na 3-2. Velká šance Juhilinda v konci deváté minuty. Kolník. Helminen. Lin zachytil. Stremberg. Přeřítí Aalto. Ale hráči v modrých vestech získali novou šťávu. Všem chyba. A je to gól, to je neuvěřitelné, co teď vyrobili Slováci za chybu, kterou trestá Mika Nieminen. V desáté minutě po této situaci, kdy Nieminen velmi šikovně udělal protisměrnou kličku za brankou. Pavel Rybár nestačil zareagovat stejně jako obránce Vlk. To je nesmírně důležitý gól pro Finy.
Desátá minuta třetí třetiny. Finové znovu odskakují na rozdíl dvou gólů. Na konci 12. minuty třetí třetiny mají Finové možnost pojistit dvoubrankový náskok, který se před chvilkou ukázal jako nedostatečný. Při přesilovce znovu Nieminen. Štimpl odpálil kotouč. Ojanen. Petteri Numelin. Ojanen. Nurminen před brankou čeká Mika Nieminen, ale Ojanen pouští kotouč. Stremberg. Kai Nurminen. Roman Konček. Santien. Koivu. Finům se dnes přesilovky daří. Je to jeden z rozhodujících faktů tohoto zápasu. Ojanen a Nieminen. Ojanen a Nurminen skórovali při přesilovkách. Teď málem třetí gól v početní převaze. Finové zdá se úspěšně pilovali přesilové situace a navíc využili toho, že Koivu... Ještě je tam Baris. Koivu je sehraný z minulosti. Vzhled působení ve finském národním celku. Kyprusov. Baris, Slováci jsou v plném počtu. Tyčka zazvonila za Rybárem, který se jen rezignovaně otáčel. Kyprusov. Raimo Helminen. Numinen a je to 5-2. Tečovaná střela Teppo Numinena končí v síti. Autorem branky pravděpodobně Oli Jokinen. V 15. minutě střílel Numinen a jeho střelu dokonce dva hráči. Tak ne, jenom Jokinen tečoval. A nebo se kotouč odrazil od brankáře Rybára. Rozhodčí viděli Teppo Numinena, profesionála z Phoenixu. Čas utkání se už posunul do poloviny 19. minuty. Je rozhodnuto a oba celky už trochu myslí na příští soupeře. Slováci na Německo a Finové na Rusko. A se bude už rozhodovat o bodech pro finálovou skupinu. Ještě Višňovský. Nieminen. Višňovský ho odzbrojuje, ale jenom na chvilku. Alto, Nieminen, Varvio. Jarko Varvio skončil v brance místo Puku, ale to Finům vůbec nevadí. Dnešním vítězstvím si pojistili postup do finálové skupiny. Naopak Slováci přes velmi dobré výkony ve skupině A budou hrát v Tampere. Tak si samozřejmě odvezou body za vítězství z Francií a zítra o to též budou usilovat utkání. Celkem dneska. Santien. Jantunen. Tam jde Varys za kotoučem.
Teď tři Finové na jednoho obránce. Koivu. Znovu Saku Koivu. Jantunen. Finové dohrávají exibičně, i když jim v zápase nebylo nejlépe, ještě Kyprusov. A je tu závěr. Finsko poráží Slováky 5-2. Postupuje do finálové skupiny. Slovensko přes statečný výkon na dnešního soupeře nestačilo.